Tak jo, my vás tady ještě jednou oficiálně vítáme u druhý Mega Drive Challenge. Jsme trochu dožluta, nelekejte se toho, je to tím, že máme... Všechno žlutý. Miláčku, můžeš to pauznout, nebo já už z toho fakt umřu dneska. Je to tím, že máme rozsvícený lampový světlo nad náma, kamera ho prostě bere do žluta. Pak si rozsvítíme jiný světlo a teďka si budeme ještě ukazovat spoustu cool věciček, tak ať to jede všechno hezky. Jede bez zpoždění, hele. Chytl jsem snovit chřipku, jo, něco takového. Jinak teda ještě jednou zdravím všechny, co jsou tady. Gambla, Snoopika, Shinga, Blackjacka, nevím, kdo tam je ještě dál, zdravím vás všechny. Díky, že jste dorazili, doufám, že se sejdeme v takovým jiným počtu, jak minule, že to ještě doplní nějaké sestavy. Ukážem si, na čem budem dneska hrát, co budem dneska hrát, všechno to krásně předvedem a ukážem a vy to... Budete šťastný. Vyčarujem, já stejně dneska mám i trojnožku, aby se tak neklepala ta webka, až to do ní budu ukazovat. Jo, víte, jdeme s technikou dopředu. Tak, moment, tady to musíme vypnout. Nazdar Fligo, čau. Ahoj Fligo, čau pane. Přepínáme teda na druhou webku. Hele, dokonce to je i vidět, funguje to je hustý, úplně jsem se bal. Takže, co nás dneska čeká? Dneska nás čeká úplně uchvatná, úžasná... jestli uchvatná, úžasná, spousta lidí týhle týře nemůže přijít na jméno. Já s ní zase takový problém nemám a tou hrou je Altered Beast. Tak, teď je to hezky vidět. Já to zkusím ještě nějak doostřit. Když zapnu světlo... To není světlo hlavně. To je úplně něco jiného. No, každopádně, čeká nás tato Mega Driveová hra. Jménem Altered Beast, je to druhá Sega Mega Drive Challenge. Ukážem si cartridge, opět nemám manuál, takže opět hambami, já vím. Takhle vypadá ta cartridge, co budeme dneska hrát. Dneska budeme hrát pro dva hráče s Petrem. Zkusíme to nejdřív jeden z nás, pak to zkusí druhý z nás, pak si dáme nějakou dvouhru. Originál, Sega, všechno jasný. Trošku tmavý tady, i když to máme nasvícený. To nevadí, já se takhle přesunu s webkamerou, ať to vidíte všechno. Takže, cartridge dávám do konzole a spouštíme. A dneska budeme hrát na 3 tlačítkových kontrolerech opět. S tím rozdílem, že já mám tenhle ten, co jsme si ukazovali minule. A Petr bude mít druhý 3 tlačítkový kontroler, taky originál, ale jedná se o nějakou jinou edici, protože z nějakého důvodu, já totiž nevím, jak ty edice přesně byly, takže pokud je v chatu někdo, kdo tomu rozumí, tak to může jako nám trošku osvětlit. Vlastně, tato má bílej start a červený tlačítka a šipky a tato to má přesně naopak, červený start a bílý tlačítka a vlastně batny nejsou vůbec jako obkreslený barvičkama. Nevím. Vik ti chválí, jak to máš v pěkným stavu. Nevím, z jakého důvodu tomu tak je. Děkuju Viku, jinak tady je teda ještě vidět, že i zásuvky těch kontrolerů jsou takový trošičku jiný, pokud to není nějaký napojovaný, ale na obou můžete vidět logo Segi, anebo to je asi dost tmavý, viď? Máme to zatmavený, ale když budete hodně chtít, ale tak udáme počkej, no jo, teď já bych to mohl takhle zočarovat. Uno momento. Chvilku se koukejte na Segu, já si tady podám to světlo. Pak ho vlastně můžeme rovnou naaranžovat na nás, viď? Asi jo, nevím, jaký máš zapnutý odstín. Hele, no. Já to od minule neladil. Stříbrnej kulatej, zmáčky, že se dosvítí. To držíš, ne? Hele. No. Hele, už to máme nasvícený, takže ještě jednou ty kontrolery teda. Takže tak, kontroler 1, kontroler 2. Vidíte to? Červený start, neobrýsovaný tlačítka. Tady bílej start, červený tlačítka, červený šipky. Jestli šlo o nějaký rozdíly edice, těžko říct. Sega Mega Drive teda ještě jednou pod pořádným setlem. Jo, a tady jsou vlastně ty. Zásprčky. Sega, jo, oba dva mají logo Segi, já tam teďka mám ten kabel, přesto už nemám bohužel třetí ruku, abychom to mohli ukázat. Ještě jednou ten cover teda si ukážeme. Tak. Tohle koukej vůbec. To není pro děti. To není. Ten cover má suprovej jakoby obrázek, mně se hrozně líbí, jako za mě je to fakticky pecička. Tak. Přepneme to znova na talk, vypálíme vám oči, tak. Jo, dejím. A já tady dám to světlo, zhasnu tu hlavní tu. To nám zase rozhaší krásně tu webkameru. Možná jsme malinko zpomalený. Když to asi budeme řešit jako furt dokola, se obávám, no to zpomalení. Já vypnu iPhone, on nám přestane žrát data z telefonu, jak jsme ho používali jako kameru. Ale bych má pár dotazů na tebe. Měla tato konzole i sběratelky, jako růžový PS2 a tak dál?
Jo, měla. Nevím, jako jestli designový. Designový si myslím, že ne. Já teda zkusím tu webku ještě jednou o to. Počkej, anebo ještě configure video a zkusíme tam zapnout to, co nám tam radili minule, že nějaký to vyvážení. Kompenzace špatného nebo slabého světla. My můžeme malinko přijat i na výkonu, ale budeme oslepený asi trošku, viď? Ale já spíš stejnak jako já, to není podle mě výkonem vůbec, to je prostě něco tam nastavení. Jo, a ta webka, protože jinak by nejela dobře už od začátku, je aktivuj a v tu chvíli jede úplně super, vidíš? Jo. V tu chvíli se neseká a pak to prostě začne dělat mrdanici nějakou. Zlobit, no. Jinak teda, mohl bych dát možná trošku víc do byla, viď, nějaký světlo. Můžeš to malinko jako přidat teplotu, no. Osvětlení se teďka pěkně, ok, ještě si s tím vyhrajem. A hele, a už se spožďuje, vidíš? Ale je to kvůli tomu, že jsem udělal takhle a ona už na nás nedává jako ostření. Prostě mně přijde, že jako já nevím, jestli třeba sedíme daleko od ní, že nás to blbě ostří, jako nebo... Já si nemyslím, že jsme jako nějak abnormálně daleko. Vysoko daná, já nevím. Když to dáme takhle, jako... Jako nejsme napudrovaný, jo, takže se leskneme trošku, ale... Je to lepší, jako máš ten pocit? Nevím, hodně jsi mi vystrčil z webky, takže za mě ne. Sorry. Ne, jinak Petr má dneska tematický tričko na sobě. Doufám, že ho máte doma retro taky. Hráčský, takže doufám, že v tom sedíte u stolu taky a fandíte nám teďka. A taky máte krčné bradavkách. Samozřejmě budeme dneska dávat potom i nějakou tu, i nějaký zase sázeníčko v obodíky, jestli to projdeme až do konce. A Viku, jak se ptal na to tričko... Tričko se dá dokonce i sehnat tady s tím podkladem, mají ho na eBay, když si dáš Altered Beast t-shirt nebo něco, tak viděl jsem, že to tam je, že to je i tak jako krásně ohraničený a já si za 5 kg to triko. Nevím, jestli je to Ofiko Sega merch nebo nějaký jako fejky, ale vypadá to dobře. Jasný, klipsný bránavky, to je základ, župan může být. Respektujeme županovou volbu. Pustíme si monitorák. A on nás malinko možná i zvuk. Jinak Vikovi se líbí to žlutý světlo, že je to příjemný na oči. Jo, já proti tomu taky nic nemám osobně. Asi ho necháme, no. Je to, jsme takový jako dost dožlutá, ale prostě. My tam máme zaplý ty filtry? Nemáme žádný. To jsou nějaký ty vizuální presety ještě. Sepiovej. Dramatický, vole, tak to ne. Flashbacky. Flashbacky jsou dobrý. Ale ten je takovej docela příjemný, viď? Flashback je fajn, si myslím. Invertovaný. Jo, kdybyste chtěli takhle, můžeme takhle vysílat. Akční film. Srdečné. Ale nevím, vole. Tady, taky ty jsi přepálený trochu tohle filtru. Ha. Teď jsme oba hodně divní. Okej. Takže asi já bych nechal ten sepio... Ne, to nebyl, to bylo dramatické. Flashback to byl. Jo. Ten vypadá docela dobře, že jo? Jo, takhle to je docela fajn. Za mě je to teďka nás fajn. Malinko zase... Mně přijde, že to hybne trochu vždycky trochu blbě s tou barvou. Hele, dal jsem tohle do obrazu. Jo. A teď už se spožďujeme. Jo, vidíš? A to je divný, ne? Už to jede dobře, kočárku, už to jede dobře. Přepínám to na gameplay, všechno funguje, všechno jede jak má. Hele, jestli ještě teda udáme naposledy, že to tady ještě aktualizuju jednou, tu webku, jo, mě napadlo, že by no, prostě mělo... No, nebudeme hrabat něco blízka, nevím proč, protože to nějak jako... No, a takhle jako teďka jsme bez spoždění, dá se říct. Nevím, ale je prostě kabel k tomu originální, žádný prodlužováky, jede to přímo do USBčka, takže fakticky netuším, co tam může jako tomu dělat to zlo. Proč se to na nás takhle schová, jako, ale... Nemá nás to rád, teď. A jedno. Hele, ať to je dneska trošku zajímavější a ať si zároveň o týře můžeme i něco povědět, tak jsme to vymysleli takhle. Nejdřív si to zkusí jeden z nás pro jednoho hráče, pak to zkusí druhý z nás pro jednoho hráče a pak si to zahrajeme ve dvojhře a zkusíme to dojít do konce. Aby se nám nebudete smát. Jo, já jsem koukal, když to má někdo nadupaný, tak gameplay té hry může být schopný jako být dohraný za asi 14 minut. 15. A to nebyl žádný speedrun, to ten týpek prostě jako věděl akorát, co má dělat v danou chvíli, jo. Já očekávám, že my to asi dokonce nedohrajeme. Co jsem koukal, teda tak klíčový je, tam běhají ty prasata, zabiješ modrý prase, tak z něj vypadne taková silokoule a tu když sebereš, tak získáš ten power up. Jo, za 3 power upy se změní ve zvíře a jsou tam vždycky úseky, kdy tam jdeš a ten čaroděj se objeví naproti tobě. Jo? Hele, už jsem asi zpomalený. Nevím, fakt nevím.
Jsou tam vlastně úseky, ten čaroděj sobě naproti tobě, on tam hází nějaký blesky a když seš normální ještě furt člověk, tak on se ti vysměje a odletí a ty jdeš další úsek. Za to, když seš už proměněný v to zvíře a on se objeví, tak najednou se změní v bose. A proto ten týpek to prošel tak rychle, protože on chytil ty tři power upy a najednou ten týpek se byl poprvé, což bylo po dvou minutách toho kola a hnedka tam byl boss. Jako jo. Což my nedáme ani omylem a ve dvou musíš těch power upů chytit dvakrát tolik vlastně, takže jo, to je vlastně ono tohleto. Takže tak no, prostě ty power upy jsou základ, my tři power upy, abys šel k bossovi. Dokud je nemáš, tak se nesmí k tomu bossovi nejdeš. A mám takový pocit, že když jsi jako úplně lama, že ti to trvá fakt dlouho, tak ti to ten power up dá samo o sobě u toho bossa, asi na popátý, jako když už dojdeš k té postavě. Jenom ještě moment, já jsem se tady trošku zamotal v kabelech, takže tady musíme to... Rozkabelíme to, přátelé. Rozkabunit. Ty jsi to někdy nedohrál dokonce? Máme hele, nedohrál. Hrál jsem tenkrát arkádu asi na milion kreditů, to jsem dal, na sedze jsem to nikdy nedohrál. Ani si nejsem jistý, jestli tam není jako na 100 obtížnost. Každopádně až takhle jednou ukážu na tu kontrolu, když už to zkoušuju, jak to je stejné. A jdeme na to, drazí přátelé. Chceš jít první nebo hele, to podobnu. Rubneš to? Tak počkej, tak se asi prohodíme v sedadlech, ať já můžu vidět do toho. Ať můžu nemám povídat nějaký hezký věci, takže pojď si přesednout, já ty tak pustím. Já se napiju, ještě nesedu, pustím. Tak půjdu. A jdeme na to. Tyjo, po prvém životě uvidíte kata na druhé straně streamu. No. No to nebo dlouho. Jinak jsem... slyšíte i zvuk ze hry, zkusíš vypnout mikrofon? Zkouším, vypínám mikrofon. Tak jo, tak jdeme na to. Dej se do toho, ale já teďka nevím, zkus dát třeba něco jiného než start, zkus dát třeba Ačko, Bčko, jestli tam nějaký options, asi ne. Ne, je to jalový. Tak dej start tady na to. Nevím vůbec, hrál jsem to dvakrát, třikrát v životě možná. A člověče, dokonce co jsem byl překvapený. Tak Altered Beast má dokonce nějaký pokračování z roku 2005, něco vyšlo, ale vůbec jako netuším, o co jde. My si pak asi dáme zvuk trochu nahoru. Hele, ať je ta hra hejtovaná jak chce, to je to prase, to musíš jako praštit. A teď chytit ten power up, no. Jo, máš první. A on dělá různý útoky, třeba v kleče, když dáš kop, tak kope nad sebe. No, člověk musí mít zmapovaný, kterou kombinací jako šipky a kterýho úderu kam bouchne. Hele, to je to prase. Máte druhý power up. Ten už dává docela dobrý kopák. Já už jsem to hrozně líbilo jako děcku, tohle to, jak vlastně ta postava, prostě ten steroidák tam vlastně rost. Ty vole, ne? Kopni. No, tento. A teď si myslím, že se změním v bose, protože ty už máš tu finální formu. Aha. Že už nepůjdeš dál. Teď k němu nepůjdeš zabijet. Jo. A jdeš boss fight. No to bude prdel, vole. Tak co je, Kriso? Rubej. A vždycky tak, a teďka Bčko do stran, aby se jako po tom, to nesmíš do něj skákat. To jsem posedal. No. Doprava, no, to je ono. Hezký. Já jsem chtěl zrovna Bčkem. Pojď další život, máš tři. Co jsem to udělal? Spadl jsi. Ty vole, to ale nechci. Ty vole, teď jsem vstával. 88. rok nebyl moc férový. Okej. Ty vole, to jsem si mohl vychytat. Pojď ty vole, toho dáš. Ty vole, to jsem měl sejmout, ne? Začínám se být jistý, že mi to za 14 minut určitě nedohraje. Ty vole, ale není to těžký, jenom prostě vole si to vychytat. Můžeš ještě jednou? Jo, tak po týře jsem toho moc neřekl, víte, takže si ho sem. Jo, tak já si to ještě podobnu. V pohodě, určitě jo. Jo, a když nejsi změněný do té druhé formy a dostaneš se k tomu čaroději, tak on odletí o kus dál a ty pokračuješ v tom levelu, vlastně máš, prostě další šance si jako nachytat ty modrý silokouba. Ještě poprosím, dáš tam teďka pauzičku a zesílíš to, ať tady máme trošku zvuku, protože jsme fakt hodně potichu. To už
je možná dost vypavé. Ty vole, umít. Jinak teda, hra je vlastně vytvořená v roce 1988 společností Sega. A řve to asi hodně ta hudba, tak se vám to asi duplikuje jako kráva, co si myslím. Takže jsem volume down trošku. Dobrý. Je to vesna dobrý. Jinak teda, hra je vytvořená společností Sega. Jedná se dokonce, pokud se nepletu, o... Ty vole, co je? Klekni a kopej. Jedná se o titul, který, pokud se nepletu, byl dokonce dodávaný s tou Segou. Někdy v tom 90. Ty vole? V 88. nebo 89. když jste si pořídili Mega Drive, tak právě tahle ta hra byla přibalená k tomu v tom nějakým packu. A... No zkrátka, jakoby, pro mě tahle ta hra, i když třeba není úplně jako 100% úžasná a zábavná, já nevím co všechno, i když mě teda baví, tak podle mě to je jeden ze základních kámenů, který jako u Segy určitě nesmí chybět, no, že jako, když se řekne Sega, tak každý zná Sonika, ale podle mě by ty lidi měli znát i Altered Beast. Jinak teda hra je zasazená do středověkýho Řecka, středověký Řecko. No, antický. Antický Řecko teda, kde vás vlastně bůh Zeus vzkřísí z vašich hrobů, abyste šli zachránit jeho dceru Aténu. Co jsem koukal na gameplay, tak ta hra má 5 levelů celkem a v každém levelu až na ten poslední se měníte po každým nějaký jiný zvíře nebo nějakou jinou potvoru. No, tady jste vlastně nějaký vlkodlak. Ve druhém levelu je z vás drak, ve třetím je to myslím medvěd, ve čtvrtým tygr a v pátým zase znova tenhle ten vlkodlak. Jsi to dál? Pojď. Jo. Tak co, trošku respektu pro kata, ne? Jo. Fakt ne? Fakt ne? Fakt ne? Já vím, že tenkrát, když jsem tu hru pořídil do sbírky, tak jsem ji zkoušel, dostal jsem se jako někam do třetího levelu. Aha. Tak jsi na tom asi líbí, že já? Mimochodem, tady třeba uvidíš potom v pixel artu, že jsou vykradený příšerky z Golden Axe. Že Sega použila ty samý. Ty vole, co je? Kope nahoru, no, když klečíš. Já jsem ale neklečel zrovna. Já jsem to pustil a pak kopal sám. Power up. Power up! Tohle je zase nejsedáč. Což mi přesně napočne, kam on dopadne, no. Já jsem chtěl skočit, vole. Tady už to je docela tohle. Skrysil tenhle ten dement. A už ti utek power up jeden, no. Jasný, no. Tak vidíte vy prasečí hlavy. Vidíš, to je ten? S Exxon. Z Golden Axe. Ocasová mlátička. Teďka těžko říct, jestli byl dřív Golden Axe nebo tahle ta hra, ale tohle já si 88 myslím, Golden Axe byl první, ne? Já si myslím, že Golden Axe byl 89. Nekecej. Hnedka to zjistím. Ty vole, jak na tohle sedáče asi mám, vole, fungovat? Sakra, tam je furt default nějaký. Ty vole, já fakt jako nevím, tohle prostě nevím, co je. Nemáš power upy, takže no to vím. Ten tě protlemí a půjdete dál? No tak to je fakt moc děkuju. Já nevím, jak na tohle lítacího krysu. A už vím. Jsi až koze, ne? Ty vole! Prostě tě to nenechá hypnout, ne? Úder, ne kop. To jsem toho moc jako neudělal, ty vole. Jo. Na tohle musíš zespoň... Na to jak letí, musíš dolů a kop, aby jak kope nahoru. Tak je to tvoje. Okay, chceš ještě jeden pokus? No, zkusím to. Jo, jako já si myslím, že času máme dost a ta hra docela školí, no tak. Proč by ne? Jo, počkej, já jsem chtěl zjistit ten Golden Axe. Golden Axe je 89, takže to je ještě... Takže tohle vykradlo Golden Axe. Golden Axe vykradl tohle. Jo, no vykrad, prostě je to oboje od Segy, tak si vzali ty jejich postavičky. Popravdě by mě vůbec nevadilo, kdybys v Golden Axe mordoval i tyhle ty kostry, jak tam chodí, vypadají taky jako hezky do toho. No ale jak vidíte, tak prostě to, že
je nějaká příšerka v antickém Řecku, tak to už je neznamená, že ta samá příšerka se nemůže objevit i v nějakým fantasy světě Barbara Conana. To je mé problémy. Se to dá na vlastníky nebe. Jo, jo. I pak v těch dalších lodech skáčou rychleji ty prasata, víš, že tady udělal skok a čekal a tam už vím, že ti sprintoval jak to. No, srdáči, power up to, jak je nařachen, se mi hrozně líbilo tenkrát, že se to byl úplně unešený, jak prostě se mu změní tam muskulatura. Tak to nevím, jak jsem udělal. A zůstane mu tam maličká hlavička. Ne? Hele, no damage to dal, viď? No, asi jo. Čověče. No, ale teď to, teď to nebude no damage, jako to ti můžu slíbit. No a kdo je tady s námi v chatu, přátelé? Máme tady nějakýho fanouška Altered Beastu? Že to nejhypeš jako rychle, že jsi takto blízko u něj? No i pěstí, tam, jinak, tam jenom pak házíš každou druhou, když to je na dálku. Aha, aha. Je to nikdy nebavilo snupy taky. Ne, ty vole, to teď jsem věděl, že jsem to nedal. Jo, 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 to dáš, to dáš. Teďka se musím podívat, jestli mu ti vůbec mezi těma levelama tady doplňují život, jestli dostaneš zpátky tu třetí. Myslím, že ne, ty vole, že ti mají spáš. Já si taky myslím, že tady to úplně jako neto. Jinak Vortex, že to nikdy nehrál, hele, Vortexy, já mám dojem, že to je i na moderní konzole, takže já si myslím, že to seženeš třeba i na Switch teďka za nějakou stovečku. Jít bys to chtěl zapařit někde na cestách. Teda asi tam bude jenom arkádová verze, ale... Ale bude. Oni zase tady ty verze nebyly tak rozdílný, je tam trošku hezčí grafika na té arkádě. Možná bude ta arkádovka trošku těžší. Hra je jinak braná jako beatemapka. Co tady můžeme ještě to zajímat? Ty vole, teď jsem chtěl kopnout. Ty vole, teď jsem ho měl podle mě tefit. Moment, já si tady podám nějaký zajímavost, takže klidně komentuj svůj gameplay zatím. Hraju jak debil, vole. Dobrý komentář. Ty vole, jsem si šel pro druhý Pavla, vole. Ty vole, co je? A tak tady mám ještě jeden zvrat v ději, tak nejenom, že Zeus si ty kluky nebo toho kluka vysílá, aby zachránil jeho dceru Aténu, ale Aténu unesl bůh podsvětí, kterým je Nef tentokrát. No nemám, vole. Welcome to your doom. To on neřekne, on řekne něco jiného, viď? Mám jít do prdele. Řekne nic, prostě jenom uteče. Nejsi hoden souboje s ním ještě. Asi ne. Tohle ty draci jsou docela svině. Dobrý, dobrý. Power up. Power up. Postavou hráče ve hře je vzkříšený římský setník, kterému Zeus dává extra sílu, aby mohl bojovat s Nefem a jeho nadpřirozenými přisluhovači. Okay. Fakt dobrý, no, ty vole. Ty vole, Krysa, vole. Ty vole, tohle je asi nejblbější postava, vole. No ale zase tím elektrickým tím toho docela dostat. Jo, já na to koukám teďka, vole. Je tak pozor, tak to prase, co tam zabíš, tak to je to modrý prase, tak to je bílej dvouhlavý vlk v originálním jako. Jo, tak to se vysa. Takže kdykoliv hráč porazí bílého dvouhlavého vlka, objeví se power up. Každý získaný power up zvyšuje sílu a velikost postavy hráče. Sebrání tří koulí umožňuje hráče proměnit se v mocnou formu některé šelmy, která zvyšuje vaše bojové schopnosti. Než se na konci úrovně postavíte Nefovi, je tohle to je bomba. A jak mám udělat asi ty oči, jo? Jo, Nef je ten čaroděj, má to být jako bůh podsvětí. Ty vole, a tomhle se mám hnout jak?
Bleskuj, furt bleskuj. No a bleskuj, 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 dokud to jde. Viděl jsem to na YouTube. Round clear, jo. Bonus, jo, no, jsem musel ještě zase na mě něco naházej, ty vole. Playerová. Ohohoho, děkujeme. Respekt pro Péťu. Hráčová postava se v, mění nějakou tu démonskou verzi, jasný, to jsem říkal. A mění se ve Weredragona, Werebeara, Weretigra a Werewolfa. Ty vole, co je tohle za krysy? Na konci je zlatý werewolf, tak jo. Nosičky. No tak tohle je fakt skvělý, to jsem nechtěl. Tady už to chtěl bude, jsem do něj, tady jsem já myslím skončil, nebo možná v tom levelu potom, teď nejsem jistý, ale jako vím, že jestli jsem se dostal sem, tak už to bylo s odřejmýma uši, tak to bylo docela smrdí. Už vydržej dvě rány, viď? Ale jako klidně by se mě líbil nějaký jako kreslený remake této hry. Ale fakt by to musel remake, ne remaster. Ty vole, zrovna teď potřebuji se mu tohle modrýho debila. Jako dodělat tam i nějaký zlepšovací prvky. Jsem power up ty, hajzle, vole. Víc levelů a hra by mohla být. No ale já jsem tečku, vole, od toho bych zhebnul, což není dobrý, vole. Jinak pokud vás o hře něco zajímá, tak se určitě ptejte, já se pokusím tady ze strany Google a něco o té hře dalšího vymáčknout. A nevím, na co to ještě vyšlo, vlastně vyšlo to na... Ty vole, arkády. Viděl jsi to? Dám power up, než mě to pustilo k mačkání, tak mě vypnul ze zadu tenhle ten krysák, tak je to na tobě, tři pokusy, kámo. Jo, tak hra vyšla na arkády a portovaná byla na Sega Genesis a Sega Mega Drive. Tam byla v někde na Genesisu v tom starting packu, nebyla? No, vlastně, a pak ještě vyšla na Master System, ale to bude nějaký 8-bitový port. Je to tvoje, pojď. Lidé jsou zvědaví na tvůj... Dan to umí dohrát za těch 15 minut, jenom abych jako se pak nečuměl. Jo, určitě. Ale tady to bude asi docela zajímavý řádek. Musí se mu chtít řádek. Takže jo. Pojďte, přátelé, podpořit. Ten kluk to fakt umí. Jinak další důkaz toho, že červená a modrá barva jsou protiklady minimálně ve videohrách. Opět zde máme červenou a modrou postavu. Takže do Spojených států to vyšlo později, co 3 roky. Včetně taky Sonic přišel později, to se divím. Po 3 roky až? No, ale ten 3 je ten... Jo, fakt. OK. A ten Sonic nahradil a ten Beast? Tak já jdu na to. Rise from your grave. Relativně dál můžeš, on tou pěstí jako docela dosáhne. Jsou taky na dvě pecky, viď? Jo. Jo, teď, ale až budeš mít ten upgrade, tak už je vypínáš na jedno. Je docela svinský, jak tě ta obrazovka žene furt jako dopředu. No, jako to si úplně nebudíš. Skoč. Tohle není dobrý, protože on tě hned musíš to sebrat ve správnou chvíli, no. On i rychleji schodí s tím power upem, že jo? To jsem si úplně všim. Na větší na dálku můžeš ho vypnout. Kop, nebo takhle. Toho vypni, nebo ti tam bude pak odsmrdovat za tebou. Vrátím se pro něj. Na větší dálku, a ten modrý bordel. No do něj. Koupneš pejska do držky. Tam se to je pejk, ty vole. Já myslím, to je prase. Toto je docela nefér, jak se jako rajs nepotřebuje no, ten hajzl. Bohužel to tak je, vole. Tohle je lepší přeskočit. Na toho lítací musíš kleknout a kop nahoru. A teď ho dáš. Tak a teďka nás čeká teda boss fightík, jo? Jo. Okej. Okay. Jak zdravíme všech 11 sledujících. Čau, ahoj, čau. Ahoj. A jde to otočí, když narazíš vy do rohu, to je takový docela otravný. Přesouvák, Bčko, no, to je. A naprosto si nebude, začíná házet. A přesouvákem, aby se jmenuji toho ruce na kraj. To je hodně. Dan sbírá body, jo, vidíte to? To ne, ale mám to jako rád čistý, když ti nic tam nepadá za hlavou, jo?
To vole, pak si asi jiný kontroler, tohle ten je takový jako docela vymačkaný, to jsi mohl říct, že je takový. Mně to napříšlo, mě napříšlo docela pohodě. A to tam? Tak jo, toho máme. Vy jste ale nějaký přichcíplý dneska na tom chatu. Vychutnávaj! Muhehehehe. Tak jo. Co máme písat? Flinko, nějaký příběhy ze života s touhle hrou ideálně. Nebo co vám to třeba připomíná, nebo něco prostě. Minule jsme tady měli poměrně živo. Ty vole. Budem překvapený. Dva. Ocha. Jump na hodinu. Tady bych to si chytal. Unik! Kopni to! Kopni ho. To, no. Jak se, i když se jenom klepe, tak se to dá kopnout a tím ho vypneš. Kopu až do hlavy. Vidím to prvýkrát a líbí se ti to, Flinko, nebo ne? Vacha zvrchu. Tak když tam power upuje, tak co mám drobit? Nevím, hodně na dálku. To je docela dementek, no. Tak příběh ze života, za chvíli jdu na noční. No vidíš to, ty jak kuku. Se těšíš? Tak drak se mi povedl zachytit. Takže hnedka boss fight. Jo, ty levely fakticky, když to chytíš všechno, tak jsou kratěučký, ale musí se ti to podařit chytit, no. No, takže když nevím, co máš dělat, tak to může být kudecky dlouhý. Máme tam ještě něco zajímavého. No, kouknu se. Jinak jste tuhle tu hru mohli hrát i na PC Engineu, Famicomu, Atari ST, Commodore 64, ZX Spectrum, Amstrad, CPC, což neznám, a samozřejmě na Amize. A kdybyste to chtěli hrát teďka, tak je to na kompilacích Sega Smash Packu, Sega Genesis Collection, Sonic's Ultimate Genesis Collection, kde teda je ta arkádová verze a ta hra není jakoby zamčená, takže si můžete pravděpodobně procházet, kde chcete. Je to neuvěřitelné. Na Víčku, na virtuální konzoli můžete, na Xboxu 360, Live Arcade, na PlayStationu 3, na PlayStation Network vlastně je to dostupný a tak dál. Ale teď bych byl releasnutý i na iOSku a Androidu, kdo by to chtěl hrát na telefonu. A je to část kolekce Sega Forever. Ale vosičky vole. A 3D, dokonce to bylo vydaný na Nintendo 3DS. Kde si to můžeš digitálně stáhnout na nintendáckým e-shopu. V případě, že vás hra zaujala. Kopej. Pak skočí za to. Vůbec jsem si nevšiml, že tam není podlaha, no, jako na rovinu, fakt jsem si toho nevšiml. Fosa tě kosla. To nebyla fosa, mě kosla. To byl ten týpek. Ale fosa předtím fosa taky. Fosa taky ti dala, zrovna jsem koukal asi kopeň. Jo, tak kámen mi ubíjí. Jsou ty šneci takový. Já myslím, že to je šutrová obyčejně. Ne, a další pohled ze zvechu teďka. Můžeš jim uhnout. No, ty je rád. To už to není úplně dobře. Jo. Já vím. Modej. Uá, babra. Chase. Bacha na toho za tebou, jo, dole. To je kráva, on jak je vysoký, tak už do ní nejde, že jo? Tak se mi vysměj a běž do prdele. Ty jsi tady i proměnil, nebo už ne? Ne. Myslím, že ne. Já teda tady obrovská redukce životu, šel jsem sem no, s dvouma životama a jednou čárku. Jseš medvědátor, kámo. Werber. Ty vole, co tu děláš? Tak to je hodně nahovnou to teda. Nemůžeš to vůbec korigovat, co zmáčeš a on... Druhým? Ne, on prostě skočí dopředu. A Ačkem nebo Včkem? Bčkem. Ačko? Ačkem první. Tak první. No, tak to je teda zvláštní postavička. Proč nedělá jako nějaký údery drápem? Nevím, tohle je fakt jako blbý. Ty krká, no. Je to krknutí? No, prknutí by bylo ze zadu. A ti někdo skočí potom na to jsem moc nevychytal, já vím. To zamedoval? Bacha, tam je díra. No.
Jo, on je ještě zameduje jako do kamene. Víš to? No jo. Medianci. To uvidíme, když na dálku. Ty už seš, ne? Mně to tím neohrábaným pohybem připomíná Ghost and Goblins. Možná malinko jo, já tam vidím spíš teda ten Golden Axe. Ty vole, tak tohle nebo nechme dělat, jo. A to musíš někdo zdehnout, ne? Ne, tohle nebo ne. Teď jsem ho jako udeřil, ale... Co se stalo, nevím. To je třetí level? Ale asi musím se začít pokoušet o dvojhru klidně. Tak to je ještě jeden pokus? Ještě nám něco zjistíš, jo? Jak seš ten Golden Axe? No, to každý vládí. Jo, já jdu ještě jednu na to. Rise from your grave and rescue my daughter. Tak co jsi našel, kámo? No, ten level jsem našel, ale neuběl jsem na ten nejvící. První level se dá, no, to je takovej jako... Já nevím, Ghost and Goblins to je Capcom, ne? Mám dojem. Ale víš, že teď jako nepovím? To je kokot, vole. Nepřijde mi tohle Capcomácký. Já si myslím, že jo, že Ghost and Goblins bude Capcom. Jo, Vortex píše, že jo. Welcome to your doom. A on mi připojá, nevím proč, toho Ivana Slize z Power Rangers. Hlubíš návody, jo? No, chci vidět jen ten level. No tam bude nějako skákat na tu držku určitě. Jinak překonal jsem tvoje high score, ale to ti asi uprdele. To je mi úplně jedno. Kotoulem do něj, kotoulem do něj, kotoulem do něj, kotoulem do něj. Asi už chápu taktiku. Je to kotoulem do něj, že jo? Jo, stále byl úplně jako do něj. Že? To jsem zastal celá na první, co teď. Jo, prostě musíš být v něm, aby tě nesejmul tě vítací sluně. Jako ten vlk je zatím nejlepší z těch postav. Kdyby se celou hru měl v toho vlka jenom, tak je to možná úspěšnější. A jen třeba levloval, že si může sebrat nějaký větší střely nebo něco, víš? No, ale takhle to úplně asi není, že? No, není. Tondo! Hnusnej pes. Prodáváme psa, kdybyste někdo chtěli. Jestli vám můžu poradit, tak ne. Jak dával takový ten jako fotbalový low kick, víš? Prostě jako nemilosrdně na tu držku vždycky tý příšerce. Tohle se ne, no. Shoot, power up. No, nedali mi životy, jako mezi levelama ne, vůbec, tam ne, ani nesebereš podle mě. Ne, já se tím myslím. Což je teda jako trošku zvláštní, no má jako dolovky. Hovado, vole, má dolovky. To byla specialita arkád, vodí, že jsi nedostal skoro nikdy. Je to prostě port arkády, ale v té době, kdy ty arkády ještě jako byly dominantní, no. Jako ještě asi moc netušili, jestli jako lidi stojí o to, aby ty konzolovky byly lehčí. Teď se sejme to prase, no, já vím.
Je vždycky přemýšlí, víte, jestli jako mám se už proměnit, vole, nebo mám být dement. Dement. Cože? To bylo prasácký, ale jako dá se takhle vyfrazerovat docela rychle. Je to tam, vole, ten... Daniel Jackson. Jo, ty hajzle, počkej, já jdu za tebou, vole. Ty svine. Zatím Fligo by dal 4 body z 10, takže takový podprůměr jako. Už takhle špatný to je. Lehkej podprůměr. Ale tak jako jasně, je to individuální. Jako já to mám rád, nevím jestli z nostalgie, nebo prostě, že jsem byl odchovaný na tom, že se hrály i mnohem větší kraviny. Ale Fligo, zkusit to zahrát. Ahoj Peťo. Čau Peťule. Ale power up. Power up. Kawabanga. Děkujeme za bitíky, Péťo. Ako sa máme? Vortex by dal 6 z 10. Jo, to už je lepší, to už je. Ne! Blackjack, Jumbo Quack. Už jsem nařezaný. Ale vy vidíte Jimbo. Bacha na šutele. To jsou fakt bestie. No oni jsou svině, jak už tě jednou skřípnou, tak si ti pak dávají, vole. A to... Jako v lochu. Tak tady máš medvedárium. No a co Peťa, jestli pak zná Altered Beast? Co, Peťo? A, tak máme se fajně, tu vedro a neprší. Tady to jde. A skáká do něj úplně nej. Těma kutu vlasima. Už jo, teď. Jo, ale tady. Jo, a nebát se toho, že by to jako... A hnedka, no, znova. A držet se v něm. Jo. Teď jsem to zahrál. Jo, jo. Je to takový docela nefér s tím, že taky budu. Pojďme bez návodu schválně. Peťa jde dneska do práce nebo ne, Peťo? Asi ne, vy, doufám. 9 hodin, to už bys snad mohla mít úplně pohodu. Je to tak? Uvídej se s námi, nebo nám to bude líto. Nazdar. Peťo. Peťo. Určitě si ji nehrála. To chce napravit. Ne, je to, to zkus? Je to i na Switchi. Se nějakých... Nějakých stovák, stovák to tam jde pořídit. No kopej, teď tě skočí, skoč nahoru. Ty vole. Jsem je posral. Mega zkušeně. Tohle je hajzl. Oni jdou dost na dálku, no, tyhle krysy. Nevím proč, on mi hrozně připomíná Aboba z Double Dragonu. Taky nevím proč. Takový ten jako, jak tam jde prostě nakorbený, aby tě vypěstičkoval. Ano. Tak Archanděl tam, vole, mě poslal do prdele, jo? No, on je jako takový... Hajzlíček, viď? No je to zmrt. Dobrá pěstěvka. Jutuk si zvládl vychytal. Bacha. Dobře. Nesmíš těm hajzům dát vůbec šanci. No, musíš je nahoru? Vyskočíš, ne? Jak chceš, vole. Ty vole, tak to prase už jako nedává moc šancí, abys ho chytil teda. Na rovinu. Skoč si nahoru, jestli to ještě dám. Ne tady, musíš na to nečupit. Ačka, já s šipkou můžu i takhle, že já jsem nechyt to jedno prase, no, takže... Dobrá, tady vyzkouším a povím své dojmy. Opravdu to zkus, není to špatný. Hele, základem, přečti si pravidla. Sebrat z modrých prasat ty 3 koule, pak jdeš v každém levelu k bossovi. Pokud chceš být jako na hovadu jako my, podívej se na YouTube, na návod, hrozně moc ti to pomůže. Hrozně moc, jinak ty věci některé nejsou úplně intuitivní a můžeš mít velký problém. Ten YouTube ti... Škoda. Tak jsem ty gra moc nevyzkoušel teda, ale jako... Pomůže ti, no. Škoda, no, a mě.
Jsi byl jistý nej kontrolér? Ne, mě to nevyhovuje ti. Teď zjistím, že ten můj je ještě horší, hele. Okay. Víš, jak tak musím mít na co knihovat. Když budete chtít, můžete kliknout, tak jsem si vyzkoušel Tigra, bylo to fakt prima. Hele, tak víš co, než se dáme do dvou hry, tak si dáme chviličku pauzičku, takovou půl minutovku, já potřebuji doplnit tekutiny a tady a vy ještě taky, a dejte si kafe a párek a ne alko, alko, co pijete, co jíte, nevím co tam komu, no ale za chvilku se tady vidíme. Určitě, hnedka skoro. Ahoj všichni, jsme zpátky po pauzičce. Důležitá věc, ještě jsem vám totiž minule zapomněl na streamu ukázat jednu takovou zajímavou věc, která byla u Sonika. To zajímavou věc, ukážeme si ji potom, ukážeme si ji plným setle. Až dohrajem Altered Beast první pokus, tak pak si dáme to, pak si dáme ukázkovou a ukážeme si to hezky na plňáka. Přepínám na gameplay, zkusím ještě jednou obnovit webku, jestli se to zase trošku chytne. Nevím, co je jako důvodem toho spoužení. A všim si svoje takhle tmavší a pak víš, to začne jako vyšedávat. Nevím, nevím, ale ještě jsem chtěl... Takže se tam nedá nastavit ISO, podle mě bychom malinko začali... Jo, už jim, co jsem chtěl. Tak. Neskusit. Tady mluvě na to vidím. Když si posunu tenhle střední pítus. A tam bude pítus. Ano a ne. On právě že nejde, on už až uzdí, víš tam prostě. Já myslím tam tohle, je. Aha. Ano, ne. Tak a dáme 5 minut, takže... Pouštíme sázky, můžete si vsadit na to, jestli to dohrajeme nebo ne. Máte 5 minut na to vsadit si nějaký bodíky. Doufám, že nám fakt nevěříte. Necháme to těch 5 minut, já si tady zatím napiju kafíčka. Dáme, až bude chvilka, tak dáme nějaký potom normální stream, některý den. Neblázním. Jo, zahrajeme zase něco prostě mimo Segu, dáme toho Dungeon Keepera, já bych jako rád dotupnul, ale prostě já už jsem takový trošku frustrovaný z toho, jak prostě nevím, prostě co tam máme dělat, no, je to takový docela nepříjemný. 20 bodů vsazeno. No tak, jedem, jedem. Přihoďte trošku, přihoďte. Už je desetinásobek, to už je. Ale furt je to kurva málo. Všichni proti nám doufám. Já si myslím, že všichni na ano zatím. Ty jste blázni, jako už. Všichni nám to věří. Teďka tam bylo 206 a najednou 205, jo, ty bodíky stáhnou. To si fakticky nikdo nevsadí hele, proti nám. Je, ne, 14. 14, takže to nedáme. Ale to pak uvidíme podle toho. Podle komentářů. Jestli ten člověk napíše komentář, tak to poznáme. Ještě máte chvilku. Ten naposled mi to píše. 250 jsem tam dal. Vík dal na to, že ano. Wow, Viku. To zdal všechno ty, Viku. Děkujeme. Děkujeme. No, jako... bude to boj, ale... Hele, ty o 5250. Wow, někdo 5 litrů na to, že to dáme. A já jsem sám, že to byla Peťa. Protože já nevím, Peťo. Ona netroškaří, ona to jede bomby vždycky. Nevím, jestli to byl úplně dobrý nápad. To jsme možná minule ani neviděli, tuhle interakci nám tam nikdo nedal, víš? Ne, no. Kdo to tam pustil vůbec? No jo, Vic nám tam dal, Double Hadouken. Děkujeme, Vicu. Dankeschön. Hele, 3400. Na to, že ne. Tak šup šup, uzavíráme sázky. Pojďte se povozit, pojďte se protočit. No jo, je to pět. Víra je důležitá, poznali jasně. Jsme to. Děkujeme, každopádně díky za důvěru. Minule jsem vám moc věřil. Jasnej, Vortex, no, ty vole. Musíme to dneska dát, aby jsme si za to minule napravili reputaci, no. Aby jsme mohli stehnout ty body, že jo. Když tam je blbý, já jsem nevěděl jednu zásadní věc, že na konci toho Sonika, když máš 50 těch ringů, že jdeš do bonusu, kde si můžeš chytit continue. A ono to continuéčko je docela důležitý, když to hraješ poprvé, že jo. Nebo na poprvé po tisíci letech, no.
Tak ještě chviličku to necháme a už začneme pomalu hrát potom. Ať vidíte, jak jsme fakt dobrý. Fligo, díky. Hele Fligo, ještě máš šanci tu sázku změnit, nezapomeň. Hele, já jsem se na ten druhý pokus dostal do půlky čtvrtého kola a ta hra má 5 kol. Druhý faktor je, že možná to pro dva hráče bude o něco těžší. A nebo lehčí. To bylo není versus nemíš, jinak jsme úplně v prdeli. Spíš ne. Teď ho kopne do tý prdele, hele. No a když už teda nikdo z vás tady moc nezná Altered Beast, tak kdo se těší na příště? Příště nás čeká tuším Dick Tracy, tam je taková zajímavá podle komiksu střílečka, mlátička. Ako to, že neukazuje, že jsem si vsadil. My to vidíme. Ukazuje to, že jsi vsadil, že to nedáme, ale že můžeš ještě změnit svoje rozhodnutí. Ještě můžeš vsadit na to, že to dáme. Furt je dost času. Hlavně ten film je něco, co u nás nezná nikdo. Hele, a přitom ho dávají docela často. Já jsem ho teda, jak jsem přitom taky neznal. A když jsem ještě pracoval v Holicích na herně, tak kámo, já jsem ten film pravidelně viděl 4x do roka, protože ho na kůlu pořád opakovali. Jo, jinak Fliko odmítá změnit svou předpověď a doufám, že bude ten 5. Hajzlík. Hele, jdem na to, ještě máte poslední asi minutu tam na to uzavřít svoje sázky nebo změnit vaše body. Když oni to uvidí, tak nám to jde a podle toho to se házejí, víš, proto, no, já ne, ještě, nám to proto já ještě čekám, hele, ještě počkej, ještě chvilku než začneme. Já můžu ještě aspoň takhle zatím ukázat obal do kamery té hry. Ten cover, musí, cover art je skvělej. Já tam vlastně můžu jít i takhle, že jo. Úplně parádně to tam můžu dát. No. Tak, malinko naklonit, aby šel světlo mimo kameru. Krásně. Jako ten obrázek od té hry je fakt úžasný. Nakloň to víc. Trošku mě sere, že to je tak moc jako dožlutá, ale prostě... Prostě jo, tak je, chtěli jste to. Snoopy, ty, který se mi připomíná jednu arkádovku a vypadl mi název. Kurva fix. Mimochodem Dick Tracy je unikátní jednou věcí. Je tam chyba na té hře. Ale tu si pojímáš příště, je to asi jediná Segovka, která vím, že má takovouhle chybu. No a pak si ukážeme na teda tohle toho. Oni stejně všichni sběratelé Segovek určitě vědí, o co se jedná. Si myslím, že každý pořádný sběratel Mega Driveu to má doma tuhle tu věc. Já to mám dokonce dvakrát, třeba mám dva Sonicy. Tak co, hotovo? Předpovězeno. Je to hotovo, takže dávám gameplay a jde se na to, pánové. Jsi připravenej? No. Tyvo, hele, já jdu až u konce obrazovky, to je hezký. To mě fakt pěkně spolnul na začátku. Ale já to neuvládám. No už jo. Nebo. Jo, hele, oni padají dva power-upy naraz, takže je tam šance jako to udělat. Může. Šipka nahoru, skočí, vejš. Ty vole, to jsem uměl sednout, ne? Docela tě vybetlil. Versus damage není, viď? Ne, myslím, že ne. Tak jo. Vole, jak ti naskakují, jak jsou spawnovaný do tebe, tak jsou hodně nepříjemný. Mem ho a já se obávám, že já ten můj asi nedám, vole. No myslíš, že jo? Jo. Jo, mám ho. Ty animace jsou dobrý, jako na ten rok je to povede. Takže jo. Já jsem Greenwald. Jo, ale on stichu týc, než jsem to sebral já, chápu. Takže nás čeká ještě to, se dál. Teď už power-upy nejdou sbírat ani. Jo. Jdou, ale jenom na body, no. Tak ober? Mohli bysme, já nevím, jestli, to jsme se ani nekoukli, jestli se dá za nějaký body chytit nějaký kontinuéčko, viď, nebo něco. Počkej, nemá ty kopy nahoru, že jo? Rolling Thunder arkádovku. Hele, z části jo, mně se líbí, ono se tam tak jako prolínají vlastně dva herní režimy, že jo, že tam je... Jak je člověk nezvyklý s tím lukem, tak je to takový těžší, víš, to jako... Pročísnout. Já už jsem skoro mrtvej, vole. Tak pojď, ty šmejde. Au.
Hochu, to je tvůj dům. Zajímalo mě třeba, jestli má tenhle blbeček dvakrát tolik životů. Co mě se hnulo? To co mě je ta hlava jedna, no? Ty vole. Ty vole, ne! Není možný, kámo. Takže pro dva pravděpodobně těžší jak pro jednoho, co? To vypadá. Já myslím, jako na to. Si těžší, jak na ten dvík. Docházení toho kola, ne? A ty seš, ještě máš? Já jsem Hulk Wolf. Já vím, že jsi. Werewolf a já jsem Hulk Wolf. Příští týden ze záznamů, až mám noční, no jo, tak... Hele, my proto se snažíme udržet tu stopáž těch 2 hodin, no, že ty streamy neděláme delší, protože já věřím tomu, že ty 2 hodky jsou takový, že jednou týdně člověk koukne i na ten záznam, no. Že tohle bude první. Oproti normálním streamům, ta Mega Drive Challenge fakticky budou vždycky kolem těch 2 hodin, mít. Dík, ty vole. Pomohlo ti to? No, zachránil jsi teď, by mě to štěknul. Power up. Šup. Nemě ten druhej, šup, mazej. A teď mě krej, seš lepší. PS4 Andrew, nazdar, hele, Altered Beast, klasika na Sega Mega Drive. Nevím, Andrew, jestli víš, o co se jedná, co jsme tady rozjeli, jedeme takzvanou Sega Mega Drive Challenge a každý úterý tady hrajeme jednu z originálních her na Sega Mega Drive. Hrajeme to z originálních konzolí, máme tady vlastně starou Segu zapojenou a paříme to na tom, takže je to přímo jako autentický, není to žádný emulátor, žádný port. Jdeme do něj, jo, hnedka musíme. Jo, hnedka ty oči elektrizovat, no. Není to žádný emulátor, žádný port, je to fakticky čistě tak, jak se to hrálo v těch 90. Ty, já jsem to vzal spodem a mu to úplně jako nejde na něj od spoda, jsem zjistil. Škoda života, zbytečně ztracu. Jo, no. Já si dám svůj power up. Jinak Andrew, tuhle tu hru seženeš i na moderní konzole. Je to tak? Jsme to říkali, je to portované, má na storu, to koupíš. Myslím si, že i na PlayStation 4, ale vím, že třeba na Switch to koupíš určitě. A i na nějakých těch Sega kolekcích a takových věcí, když si koupíš tu Sega Genesis Collection, tak tahle hra tam určitě je. Tady prostě nesmíš zapomenout, když máš ten power up, ten poslední, tak on pak mlátí o kousek vejš, takže nemůžeš. Poběží modrý, to musíme dát. Jdem to. Já oboje? No. Náhodou udělám. Jo. Rozkopujím holeně úplně na stračku. Tam ti skočí za hlavu. To prase! Ty vole, ne? Mám ho. Mě vzal život. Teďka získal z power up a já už jsem méděl. Tak já tě Vojtka crate. A ty potřebuješ power up ještě to. Ne! Ahoj. Ty vole, fuj, mě už posunula obrazovka normálně. Zbytný shooter. Ty vole, ne! Mem je. A druhej šup. Uskákej. Bčko. Huh. No tohle toho umím docela narvat už, ale je, máš teda poslední život a já na tom nejsem mocný. No. A ten modrý vede vypadá dobře. Blueberry. Ten není, ne? Jo, jdem. Teď to hákuj. Ten se dá jako hezky to, když řekne. A teď prosím doplnit životy. Ty vole, já bych jako nějaký fakt uvítal. Uhuhu.
A on to ale fakt asi nic nedopisuje energie prostě. Ani ťuk. Na srdci. No, já si taky myslím, že kolik by to byl schopný dohrát? Hele, jdu o tom, to je ta výzva malinko. Zkusit si to aspoň. Je to dobrá challenge. Navíc ty jsi tam minule hrál taky něco vědečku, jihle, že proti těm retro hrám úplně nejseš. To umím, vole. Tady jsem dostal po píči, no, když jsem se proměnil v Tigra. Jump. Oba? Beru? Vlastně bere. Doufám, že až se proměnil v toho Tigráku, nebude úplně na hovno. Bylo docela rychlý. Jo, tak on to dělá nahoru a dolů, jo? To nevím, jestli je úplně. Furt tenhle je jako nejlepší. Nebo ten blok na začátku, takhle. Ale jako pokryju tě, no, asi trošku. No, jak to? Aha. To jsem úplně nechtěl. Tak půjdeme ještě jeden úsek, no. Ale už jsi na korbeny nějaké ale, to je dobrý. Tohle je fakt divný úkol. Jako. Jak Andrew píše, že jistě, že není proti retrohrám, že je to součást jeho dětství, to je dobře. Tohle, že jsem čeho zase sežral, vole. Tam ještě jeden, vole. Tak si hojem, jak máš bodíčky. Vůbec nevím, co teď přijde a jak se to zabíjí. Ne, taky ne. A o to je to kouzelnější. Ale jako jelikož máme ještě skoro hodinu času do konce streamu, nebo třeba hodinu necelou jako, tak věřím tomu, že ty, co si vsadili na to, že to dneska nedohrajem, tak budou šeredně litovat. Dneska to dáme. Jinak nahoře je i číslováč, tam můžete vidět, že vlastně se jedná o druhou Mega Drive Challenge ze 150, takže ještě 148 challenge nás čeká, 148 úterků. Startujeme každý úterý v 19.30. Tak tohle nebyl dobrý nápad. Pouští malý draky, ten kokot. Tak musíš ty jeho. Ale mělo by to k něčemu být, ne? Tak Game Over hudba je fajn, ale jako moc se teda do té hry nehodí. Ne, negoogli to. Ne, já to negoogli. Jako kocký. Nebuď piča. Asi se vyhejbat ohňům a plivat po něm ty. Jdeš hubu. Vem to. Dostal na gule. Jsi svočák. A měl bys tam jít guru. Tak běž do prdele, vole. Malutek. Doma už se mi neobjevila, jo? Tak už mi tam prasata nepustili, vole. Tak to jsem posral. To jsem posral. Paní Danová je napříjmu.
jestli seš tady jako. Nechceš otevřít okno úplně, ono je docela nachcípnutí tady. Jak říkáš. Andrew pomalu krájí zaklínače trojku. Má aspoň 158 úkolů, tak to je dost. Tak to platinuješ, ne? Hele, no mercy pro tohle hajzle. Budeš to čistit ty nebo já? Ano, asi musíme dubat. Tady prostě nebejt hodlivej a už jako se měnit v tuhle tu čáru, už když jako oni lítají nahoře, no, abys to stihl. Teď jsme třeba hodliví byli a dali jsme to pozdě. Dej mu. Děkuju. Team up. A kdo je tady? Čete. No, ty jsi tady, my Jetek, kdo jste tu s náma? Jetli. Jetli, jak říkáš? Hypuje nám to Blackitch. Blackitch, Jackitch. No nemám rád, no, nebo nevím. Je divnej, no, je takovej jako... Chceš to pozbírat? Co nejdřív? Jeden to musí, nebo já, nebo ty, to je jedno. Ale aby měl toho dragona, ten druhý. Aby kryl toho druhýho, no. Je to takový docela zlehčení, viď? Já si myslím, že ty power-upy vůbec nemuseli dávat dva. Teď všude to rozesmí. To je kokot. Ještě druhou. Tu se ani sežrat nechtěl, viď? Jo, já jsem měl tam. Péťa musí jít, ale ta hra je fakt hustá, snad se nám to podaří zdolat. Budeme se snažit, Péťo. Děkujeme moc. Děkujeme za krásných 99 byťáků. Kawabanga. Škvařo, nesmí to. Toho jsme vybastili dobře. Jako mě se hra taky líbí, mě to baví prostě. Asi udám s tady nějaký remake nebo něco. Víte to, na YouTube se taky blíží, na YouTube channelu Bouncer Games se blíží náš první gameplay stream z hry, kterou připravujeme, z Mighty Final Fightu, takže kdo nesledujete Bouncer Games na YouTube, tak tam dejte follow, like nebo odběr nebo co to tam je, ať o to nepřijdete, je to koncem tohohle měsíce. To jsem neudělal, to bude praset naše. Ty vole! Ty vole, jsem ho hypal, ne? Nehypal, on hyp tebe, koko. Ne! To no? Si děláš prdel. Ty, mě to ještě schodilo. Já nehraju, vole, jdu domů. A jo. Ještě mě to trošku tím stylem připomíná toho. Vlastně díky těm power-upům. Fist of the North Star, neboli Last Battle, vyšel na Mega Drive. To tady taky ukážem v jedný challenge. Nemáme ale boba, ne? Pustí nás nebude. Nepustí. Ale ty jsi jako na tom dobře, hodně dobře. Ne, kurva.
To je asi tvůj nejlepší gameplay, co zatím? Já nevím, bude. Máš po tomu životu. Jsem nakop želvu. Tu korby tak jako dělaj. Já jsem zadnul, no. Mě zajímalo, víš co, jaký je tam anagram v těch levelech, jakoby když to... Ne, to bylo. Když to takhle jako nedáš a ten kouzelník uteče, tak jestli ten level se pak opakuje znova to samý, anebo se dostaneš jako do něčeho trošku jinýho. Víš, jestli to jako random tam dává nějaký nepřátel, nebo jestli se opakuje ta první etapa furt dokola. Každopádně už by to chtělo modrý prase. Nebylo nějak to? No tak ještě nejsem, no. A už vypadám jak medvěd. Fakt, jo? Fakt jsem chtěl. Tady se někomu zachtělo make power upů. Se podívejme. Já doufám, že to, že Honza má od tohohle toho disku, že to bude někdy hrát na Arcade Party, by mě zajímalo jako... Ne. Jaký to bude v porovnání no, s tou Mega Drive verzí. Nebyla. Boost je mrtvej za chvilku. To si zkus. Za strany ostrůvek, vidí tam. Ten média má asi nejhorší jumpkick, co jsem kdy viděl, jak se zabalí ty koule a spadne dolů prostě. Jde mi toho z meda? No jako hrozně málo žlutu, víš, tak prostě rychle změní ty barvy a čák a délo. Ale jako kdyby se koumal ten YouTube, tak to asi nevíme. My jsme ho asi drcali mnohem víc. Na druhou stranu do toho druhého třeba vlít zase dovnitř nesmíme, no. Teďka co tam bude, očividně. No ty vole, to jako vůbec nevím co s ním, ale chtěl říkat. Tady neplaveš ve zpomaleným lvu. Ale víš co, ale ti fakt nenají nikde žádnou energii. Vem to. Ty vole, ten mě dal. Ty vole, ten mě fakt vypnul. Vem to. To taky. Já už jsem moc neužiju. Pojď si proto. Šup, šipku nahoru. Dementi, vole. Koč nahoru, vole, nahoře, to je tu zase. Já jsem tam pak vytal, nebo. Ale vylítla, je dobrý. No ale, podívej se na mě, ty vole. Tady prostě vyhýbat se těm bohňům a těm drakům, co mi pouští. Ještě něco dělá ten čulin? Smíš bouchnout, vole. Já jsem udělal ten máč blbej čudlík, vole. Už vím, vole. Toho dáme, ale jako... Ono totiž největší damage dává ten Bčkovej útok, že jo? Tohle to je takový jako...
Ty vole, teď jsem to měl vody páček. Já jsem dneska vezel? Na mě naletěl drák, je to tvoje, kámo. Ale už jim jak na něj, příště je náš. Jo, tak takhle, ale dobrý, to je ono. Moc hezky. Teď už to dáme. Nechci mi asi, vole, nechat brát energii v prvních levelech. To se ti teďka dařilo, že jsi šel do třetího levelu s plnýma životama úplně. Protože jsi to vyženal, vole, vždycky když letěl někdo na mě, to není asi tak těžký, jo. Jdeme rozmrdat. Ty vole, ne, už na začátku já stojím tam, kde on vyleze. A on ti to asi nedá damage, on ti to asi jenom jako odsune dál mě přijde. Kokot, jak se zastaví, viď? Přesně na ten dosah, ty vole. No, chodíš o trošku rychlejc, je to tak. Vlkodav. Chceš se skrčit a kopat. Ne. Teď. Ale další. No už to jako mám, ale... To je začátek hry tohlento, teďka, co jedem. Přes jsme měli game over. Tam máš vlastně ty tři životy, nebo dva životy, ještě žiješ jako na nulu. Co máme u těch hlaviček nahoře a... Když to nedáš, tak jdeš úplně od začátku. X. Jo. Jsou taky nepříjemný ty zahavrání docela. Co je zajímavé, když prostě jdeš dál, jestli začnou nabíhat nějaký třeba ještě větší monstra. Tebe. To asi neměl, ne? No hledaj, že by mě vzal energii, tenhle čůrák, co se do mě spavne. To se může stát. A dělej, welcome to your doom a jdeme na to. Já to tam měl, ale bych mě tak přišel, že se nevím. Welcome to your doom. Možná to dává většinu, no prostě ten Bčkový útok, když jsi zvíře, tak ten, co děláš Bčkem, tak dává no, určitě já jsem vždycky vyskočil a jsme se musel, že jsem chtěl brát ty hlavy, no. Protože drží Aténu. To je jasný. Normální hudba pro držení Atény. Antény. Taky. Že ti nehraje televize a ladíš. Šup. Pojď pekem. Ber to obě. Obě ne. Když budeš odkopávat ty křestíše, tak jo. Vem první. Bacha, ať to neto do hlavy, který vzmi. To mě nevím, ale já jsem to si hrál do hlavy. A už elektrizuje, protože tam je nějaký ten šneček na tobě. Tak to jsme dali hezky tohle teď. Hele, a tady je dobrý jako ze zhora. Pojď asi na stejnou pozici, jak já. A někde tady jsme už kvařili, ne? Vles úplně do mě. Zajeď si dovnitř. Kokote. Nebyl jsi nemoc blízko.
prdeli. Takhle se, přátelé, dělá druhý boss. Respect up, někdo? Naserte si. For us? Asis. Asis? For asis? Lesi dovnitř, asis? Ne, díky. Respect. Ne. Fatality. Pane Blacku. OK, no, super, no, čau. A díky, že jsi tady byl, díky. Fligoš došli. Tak si dodím na ten room. Všechno vsadil, vole. A teď nemá. Bacha, tady půjdu, ty kone. A pak budou pašíci. To jsem myslel. Dobrý. Vem to. Ať jsme tady aspoň trošku oba. On ti totiž asi i rychleji jako ubývají životy, když jsi úplně ten nejnižší, si myslím. Víš, přece to jako není, že poráně ti hnedka ubyde tenhle ten, vole, rusher tam skurvenej. Tak já jdu za proměnou. No, počkej, já tam... No to můžeš těžko vzít, když on se tam ještě kochá, že jo? Já myslím, že mě to taky aplo. Jo, aplo. Jsme oba dva na trojce. Protože jinak bych já ušel mediánka. Janka. Jsem v něm, ty vole, kurva. Valome píše, že věří, že to dáme, ale je to těžký, že úplně vidí, jak by byl při hraní nervózní. Hele, jako je to o tom naučit se to jako naspamět docela, no. Můžem do něj? Můžem, no, už. Musíš prostě fakt vědět, co jak porazit, jak na co číhá, tak kde tě co čeká. A ty prasata mít vychytaný, nebo pardon, ty modrý dvouhlavý vlky. Teda. Každopádně, mistře Veloumí, jsem rád, že jsi tady ještě s náma, to je ctěnej host k nám. Vítej! Komiksová legenda YouTube. Debile. Máme dva životy a čtvrtý level z pěti, tak nevím, čemu se tlemíš. Jo, já už mám taky jako jednu ránu, vole, no, facku a končím, jo. Jseš taková, jako, možná už jenom, když do tebe narazí ramene, tak je to jako to. Ještě k tomu, když jsme zase v týhle tý low formě, jo. Zastal? Ber to ty, ať něco vydržíš ty rány. No, tak to vem ty, vole. No tak já si teda pokusím. Tak jo. To jsme posrali, vole, to jsme posrali to. Mediánek, viď? Prase, podrý. No, to je prase. Už jsme mohli být, já už jsem mohl být tygl. Tady to netopíre skopnou vždycky. Trochu sere ten život, teda bych ti vypěval. Víte, prasa tam mě vždycky podkopal nohy, vole. Nenávidí. Nahoru ten speedball. Trošku jsem čekal, že jako toho. Valome je tam celou dobu, jenom šukal po světnici, tak nepsal. Jo, dobrý, já už jsem myslel, že jsem to vzal já. Ještě jeden potřebu? Taky jsem myslel, že to... Tak šup. On tam bude asi nejdřív ten Magor, aby se nám vysmál a pak až bude... Doufám, že nás týře nečeká nějaký grand finále, ale jak tomu u některých bývalo, že ten poslední boss bude tisíckrát horší. Ty zmi, pošli prase. Modrý, dvouhlavý. Dvouhlavňový prase.
Nemohlo přijít před ním, viď? Nemohlo. Ty člověče, já nevím, proč mám furt dojem, jakoby, že na tenkrát, když jsem to zkoušel, tak jsem byl právě překvapený, že tam je i nějaký kontinuéčko. Víš, jako za body, že prostě ve druhým kole jsem chcíp a mohl jsem mít od toho druhého kola znova. Vůbec to se něčím pletu už, ty vole, já zas. Ale tady jsme nic neobjevili, ne? Ne, vůbec. Nahoře, že fakt, že já to první kolo jsem šel fakt dlouho, mě ty prasata furt utíkaly, jo? Tak třeba jsem tam nahrál nějaký jako nesmyslný body tenkrát a třeba tam to kontinuéčko fakt jako dostaneš. Nevím. To asi mohli, no, ten level si udělat nějaký hrabace. Se pak zkusíme podívat na netu, jestli to... Je dobrý jenom tak střílet i na prázdno, viď? On do toho docela často vepluje, vole. Teď jsem teda myslel, že ten drak nám jako úto. Brzo, viď? Už mění parku. Já si myslím, že je ještě nějaká rychlejší taktika na něj, podle toho, jak týci jako dohráli za těch 14 minut, viď? Ale už jsme si je v prdeli úplně. Tak pojď. To je nepříjemný, jak nám likviduje ještě ty naše údery těma svejma, viď? Stage. Hezký. Díky. Hezí teda. Vlastně bylo hezký. Myslím, že tak teď myslel. Hezí, ký. My jsme to pochopili. Jsme jako hele, jsme v pekle, kámo, a tohle to jsou boxerský kozy. Tyvo, to bude level. Hele, to ti říkám, že... Jdem to obě. Že bys měl sílu, aby se mohl vypínat. Prd prd na držku, jo, říkáš? No. Je prima, když ti do nových levelů dají dva úplně nový nepřátelé, který jsi nikdy neviděl a nevíš, co s ním. To jsem nechtěl úplně říct. Vadí. To mě to... Je jedno, tak teď budeme oba dva do vlka. A běž doleva úplně, jo, ať to neseberu já.
to umíme. No, jsme vylepšený ty z toho prvního kola, který jsou mimochodem za mě stejně úplně nejlepší. A... No ale tohle to, jo, dá se to znači. No, bospaň. No ale ty máš ještě jídlo. Hele, to jsem viděl, to má být takový ten nosorožec, co tam byl v tom minulém levelu, jestli se všem ty sochy. Hele, nevím, vím, že půjde nějak k tobě a mlátí, jako co jsem tak viděl, ale... No ale co s ním, vole? Bez pravou chvíli uhnout, bude i kopat, tuším do spodu, musíš jako odhadnout. To jsem jako nechtěl. Jako žádný velký slitování s náma nemá, to ti řeknu rovnou. Mě vypnul. Já jsem obětoval život, abys to mohl hrát. Jakoby, kdybys to někdy věděl, jak se to hraje, stačí se pozvat. Jo, dobrý vole, já dobrý ti rád vole. Pomůžu. A to jsou důležitý. A to nevadí. Tak to bylo těsný, asi jsem to skoro taky vyhrál. Ale jenom skoro. Jenom skoro jsem měl, ty jenom za spoustu nějak Blazing tam třeba. Fligo, jo no. Vodec nakonec. Ne, jestli takhle to je v každém kvalitním akčáku, že jo, že prostě jako... Musí to být těsně. Vždycky tam jeden hrdina prostě položí život za toho druhýho, když ten druhý miluje určitě tu Aténu, tak aby mohl být s ní, tak ten jeho nejlepší kamarád se obětuje, že jo. Přesně. Aténo, zvládcem to. Anténo. Lakeři prej, ty vole. Já to snad, hele, ještě máme čas, dáme to ještě jednou, co? No, on vůbec neví, jo. Až bych si to jednou chodně dal. Co? Nemám s tím problém. To už nedáme, ale ještě to sní, Mokra mají hezky budeme titulky, je vidět, že v této době tomu hrozně, jakoby jim hrozně záleželo, čem tvůrcům na těch titulkách, čem se z toho, protože to samý Golden Axe má přece takovýhle hezký a pak už těch dalších hrách ne, tam už prostě nějaký... Mokra, hráli jsme to spolu poprvý v životě. Aha. A celkově, poprvý v životě jsme to asi oba dva hráli jako nějak důkladně, že jsme Já jsem byl poprvý v životě v druhém kole dneska, jsem si hrál první kolo. Jinak, jak píše Valome, že se bál, že ten nosorožec ještě transformuje v něco horšího. Tak třikrát ještě jsem to čekal. Jo, taky jsem čekal, že tam bude nějaký mega biga nosoroža, nega, negan, něco. No. Biga. Říkal jsem mega, když tak. Kdyby někdo z toho bude něco špatného. To je na ban. To nemůžeš být negativní. Takže říkám, že jsem liga. Jo, liga. Já jsem měl nega jako pozitivní a negativní. Nech to bej. Nerozplacávej to, nebo fakt ten banán dostanem. No ty vole, za negativitu. A bude v tom pokračovat, jo. To je prostě... Ty vole. To jsem prostě bojovník za lidská práva. Běž. Ty taky už tíže. Jak jsi zavychovala? Já pokračuju, hele. To bude asi nějaký druhý, protože jak to bude možná těžší, nebo něco. Ten vám ukáže, jak se to dohrává po druhý. Máš dojem, že jich leze víc tam? Jo, určitě. Jo, určitě to. Asi si jenom nějaký pauda. To se v píči, on ti se jenom. Ne. To se já nikdy, vole. Já nikdy. On tam nebyl v první kole. Nebyl? Jo, možná byl. Ne? Třetí prase není? Ne, myslím si, že ne. Čiže mu to prostě dostala rychle. Spartana, kámo. Ještě kdyby dělal to. To, viď? Hod. Dyš. Když to nejde, tak to nejde. Vole. Miláčku, rozsvítíš nám tam to hlavní světlo, prosím tě, na chvilku. Díkec. Díkec. Hele, já tady sparuju ten telefon. Správnej sparring partner. Jo, jasně. Chytne se to hned? Chytne, hele, dobrý. Tak, nastavím si takhle z tu webku.
A ukážem si teda tu nádheru. Ale jo. Hele. Sekundární kamera, která nefunguje, ok. Momentek, musíme pustit tu apku, která nám to propojuje. Proplokuje. Jako ale fakt jsem očekával taky od toho nosorožce nějakou jako druhou hroznou fázi. Mimochodem už jste viděli moji podložku pod myš. Je fakt cool. Že? Tak. Hele. A ta věc, co jsem vám chtěl ukázat teda. Já jsem musel takhle, ať vidíme, co lidi vidějí a co ne, protože mu mám to tady ořezávat do čtverce. Takže přátelé, kamarádi, doufám, že je to vidět. Vlastně k Sonicovi bývala tato jedna úžasná věcička v podobě plakátu. No to asi takhle moc dobře neukážu, můžeš to vzít Petře do ruky? Můžeš. Já teda druhej mám doma za sklem, takže ten druhej vám neukážu pořádně, ale prostě k tomu byl takovýhle krásný sonicovský plakát k Sonicovi. No a jestli ukážeš ještě druhou stranu? Jasně. Protože druhá strana samozřejmě hnedka lákala k těm úžasným hrám, co na tu hru vyšly, co na tu konzoli vyšly. Jestli taky rozklepe ruka teď už. Takže vlastně tady už byly nějaký jako typy, co si pořídit na Mega Drive. Mercs, to jsem třeba nikdy nehrál. Revenge of Shinobi je úžasná hra. Vím, že se tam trošku lesne, ale projem to už jenom takhle v rychlosti, jak to tam neukazujem úplně hodiny. Hele, Dick Tracy dokonce je tady v typech. John Rambo hnedka vedle. Hele, sporty, simulace, RPGčka. Prostě všechno. A znovu jsou nikdo, ne? Sega Mega Drive. Tady ten arkádový stick, doufám, že ho má Martin, nebo že se mě povede ho někde zapůjčit. Byl bych rád, kdyby na jednom streamu jsme si na něm mohli něco zahrát a ukázat si ho. A vlastně klasická Sega Mega Drive 1. Vlastně i nějaký popisky o těch hrách, to můžete vidět. Tady je ten Ghosts and Ghosts, co jsme dneska řešili. Třeba například. Co to tam bylo za konzolu? Hele, popravdě tyjo, to vůbec netuším. Co to je k tomu Mega Drive nějaký asi rozšíření, jako? Nebo jestli to je nějaká jako... Hele, to je něco... Název? Podle mě tam název... Jo, Master System Converter, jo, takže to je na tom Mega Driveu... Počkej, já to trošku takhle nakloním, v pohodě. Drž. To je vlastně na tom Mega Driveu, tady na tom, nahoře, nasazená tato mrška. A ta vlastně bere kazety z Master Systemu. No a teoreticky, kdyby my jsme to někde sehnali, tak si můžeme zahrát ty hry na ten Master System a můžeme je i streamovat, že jo, přes tu sedí. My nějaký Master System máme, ale máme jeden z těch prvních, který je nenapojitelný na nic vlastně. Ale můžeme si to někdy ukázat. Hele, tak ještě otoč to jednou takhle, já jsem zjistil, že to takhle položený, tak se to vůbec jako neleskne a vypadá to mnohem líp. Tak si ještě jednou ukážem ten sonicovský plakát, protože za mě je úplně úžasný a nádherný. Takže vlastně tohle to bylo k původnímu Sonicovi. Tak jo. A zpátky ke hře. Takže to byl vlastně konvertor na 8-bit. Tak. Ale popravdě já jsem se s ním teda nikdy nesetkal, nikdy jsem to neviděl. Já myslím, že jsem se to asi dostávalo hrozně. Ty jsi to zbalil takhle rychle už, dobrá. No tak jo, tak si to jdem proběhnout ještě jednou. Já pokusíme znova, se. Znova zhasnu to světlo. Ať se nemáme komáry doma. Hele, co myslíš, můžu takhle otevřít ten střešák? Dobrý, tak se být taková na nás. No. Ještě samozřejmě, počkej. Jdeme na to, ale... Jsme vlastně... Ukončit prediction. Gratulujeme všem, co vyhráli svoje budíky. Těm ostatním, kteří nám nevěřili. Nepřejícím Tomášům a Flibům.
Ne, jako bylo to fakt fousový. Bylo to fousový, ale dali jsme to. Bylo tam skvělé. 10,2 tisíce bodů. Se dostává mezi ty, co si vsadili na to, že to dohraje. Ale to tam... Tu těžší verzi, vyjdem. To určitě nejdem, kámo, to, co jsme hráli předtím. Ne, zase ne, nás to hnedka jedlo dál. To zkusíme nebo ne? Jo, jasný. Nebo jsme jenom nepozorní? Ne, to nejde. Přijde mi to teda určitě. Vydrž. Já musím tohle znova skrýt. Tak. A jdeme na to. Tak to mám ty. Budeš můj pokrývač. Možná teda. Ale je to větší peklo. Je tam takový trošku jako to. Prdele, on ti to přijde. No, běhá jich fakt víc. Au! Power up. Jsem tak zvláštně kolizovali, viď? Ty vole, jak mě vzali? Ne, ty vole, já jsem se hlavně zabil na první dobrou. Tak, pojď, Aizu. Ty vole, těch je tam víc, těch hlavkám, ale vodost. To ti ho stačí rozjebat. Je, nebo... je to jako nepříjemnější trošku. Nebo jsme potom první dohrání jako tak hrozně ne. Nám stoplo ego, že ne, jsme ne, ne, jako když tady tady bylo pět hlav. To ti přeplá automaticky do těžší verze. Ale je to dobrý jako. To znamená, že ta hra vlastně začíná až po prvním dohrání. Nevím. Jako nebudem se lhát, kdybych si tu hru v 90. roce koupil za 2000 a výplata byla 10 000 v té době, možná ani ne. Tak kdybych si tu hru za 2000 koupil, tak bych byl asi nasranej, že jsem to jako na třetí pokus dohrál až do konce. Je dobrý, že tam stoupí ta obtížnost, že jako furt tam je výzva i pro ty, co to dali. Jo, hele, víš to, a už jde i z vrchu rovnou, to taky chodili až pozdějic. Teď mě krej. Nejdeš? Jo.
dlouho mi to nevydrželo. Tady jsi byl lepší. Než naběh další level, zkus se podívat, jestli jsou nějaký cheaty na tu hru. Zajímavý, že některé hry měly jako cheaty, ale v tom stylu se dostal třeba do menu, kde šla nastavit obtížnost. To bude pro Segu jako verze. Jo, to budou Segový. Monster Select. Right when you turn on the system, když zapneš systém, podržíš dolů tyhle butony. Dolů, doleva, ABC a měl bys si něco udělat. Jump higher. To jump higher, press and hold up direction. Podívejme si je cheat úplně. Options, lomeno level select. Drž Bčko a dej start, OK. Continue. To jo, bys to musel asi rozkliknout, ale jako to... Dobrý no, tak jdem, tak to pak probnem. Mě spíš zajímalo jako jestli vůbec nějaký jsou, víš? Tyhle těch voz. Tady mělo běžet modrý, už třetí. Pětoval jsem se. Jsi opravdu i přítel. No to je potřeba, ale ne. Tě sejme. Všetko je dvakrát. Jako myslím, to je zdablený ty nepřátelé a všechno ty sračky. Ty vole, tenhle ten vždycky mě překvapí a vždycky na to zapomenu. To tam je. Aby mě mohl znovu překvapit. Je hodnej. Střílet soply. Hele, já si myslím, že úplně zdablený ne. Spíš... Já se krásem to je tady. No, já taky, a on mě ten skok udělal trošku jako úplně, jak jsem se představil. Power up má. Co nedal, víš? Ne, ten druhý jsem nevzal. Tak jo. To je dobře, super. Já jsem zvědavý na ten Monster Select, jestli bude fungovat, to chci docela vyzkoušet. Víš, proházet si příšerky do jiných levelů. Pak tím pádem ta hra se stává jako zábavnější, že můžeš jít víckrát, no. Prostě se pokaží za jiný monstro a... Monstro? Monstre. Beru si svoje monstre. Já chci motýle. Zkusíme cheaty, až to on ten pokus dojedem a budeme pomalu končit. Ty vole, zrovna jsem změnil tlačítku, úplně chtít, vole.
Prase na zekabrán, to je ukopu palice za to steky. Víš to, přitom jsem silnější a přitom jedu na bosou. Jo. To teďka už asi nebude, viď, ten pes do té doby, než to, než přijde ten hajzol. Ne, podle mě ne. Nef. No ty vole, ten mi skočí dozad, vole, který to. Máš? Máš jo. Tiger Energy. Morfuju. Já úplně ne, ale... Ale posilka taky dobrýka. Jo, něco tam bylo. Co tady, on má sochy, ten nosorožčák. No jo. Ty máš dva životy jambu? Mhm. No. Ale fakt to vyžíráš za mě jako dost. Modrý běžel dole, pokusil jsem mě osrat, ale já se nenechal. Tiger. Stříli snili jsme mu večer kvalitním gamingem, tak si přespoň něco zahrát, to jsme rádi. Děkujeme za návštěvu, doufám, že přijdeš znovu a opět. Děkujeme, pane Veloumí, a určitě si tuhle tu hru zkus, až budeš mít někdy čas a chuť, tak stojí to za to. To neskočí, ale... Si pište čus. Čau čau, opatruj se. Čau, ahoj a užij si. Teď jsi mě asi zachránil ten děl. Jo, tohle je trochu zlouhavý. Jo, to je tohle kokot. No. No. Cože? To to moc sejmout asi. Palí ty bohy docela za sebou teda. Stříhat, já jsem byl moc vepředu, to jsem si posral, no, ale jsem myslel, že ho jako zlikviduju trošku rychleji, víš, než... se dá asi jako potrénovat na rychlejší likvidaci. Určitě jo. Když se ho jako nebojíš a jdeš blíž, tak to asi jde rychleji. A musíš to mít fakt jako vyto, no. Vypočítaný. To víš, že jo, ty parchante. Jo, jasný. Ty vole! Tyhle nevím, jestli tam byly. Ty růžový jednorožci.
Na toho ty já vole, se teda vůbec nepamatuji. Jak mi dal riptu, ty vole. Ty se nepamatuješ na toho růžový, že by tam byl? Jak jsi jeden, tak to je bídá bolest. No když nemáš žádný upgrade, vole, tak to řekni. Jo, ty tam byly, tyhle. Musíš to zjíst. A teď by se měl vypínat víte. Když kopem. Kopej se lehni a nahoru, kop. To by jít. Znovu. Kop. Hajzl. Už na větší distanc. Dobrý. No, nemáme ten, takže to je bída. Nemám power upa. No, to bych chtěl. Daj! Tak to nevím, jak udělal. A teď jsi mega svině. Jenomže oni taky. A já mám poslední čárek. Má dobrou barvu tenhle vlk. Grey Wolf. Nechápu, jak si to nedostali. Ale... Rozlítni se, u nich. Má jaká nová obluda, víš tam? To se bylo to tady. Tlamička tam byla vidět. Kap, kap, kap. To ne, ty vole. Hou, hou. Ty vole, jakože by to mohlo třeba dobíjet energii, ty koule, víš? To by bylo fajn, ale tam fakt jako ti snad energii nedá nic, ty hře. Indefinito jako na tuhle obtížnost. Ale dá se, dá se. Takže přátelé, teď jste všichni odešli, jo? No tak jste teda. Hele, koukuju to 7, pak 12 a pak 5, no, to těžko říct, počkej. Jak to bylo ten cheat? Ten výběr toho monstra úplně, monster select. Počkej. Ten už musíš zapnout. Konzoli. Down, left, jo. A, B, C. Máš kým start? Jen. Aha. Tak schválně, jo, jen to zkusíme. To je jenom k bosoj, co máš za hnusa, ne? To je v tom levelu, co se proměníš. Ale je tam, jo? Je tam jako wolf, tiger, bear a dragon. A není tam vůbec ten, není tam vůbec ten wolf, co je na konci ten. Jo. Tak on asi na konci bude prostě nějaký speciální, jo. Jo, ale to prostě opravdu jednou, to už se nám pojí, co? Nevadí, chvíli, to tukáš. Tak schválně, jo. To je zase nějaký hustí, ne? Je, je. Musíš jako neznout konzoli, ne? Co mě třeba zajímalo, v té době, kdy ta hra vyšla, tak jako by ty cheaty nebyly v manuálu nebo někde napsaný, jo. A zajímalo mě, jak lidi na ty cheaty přicházeli. Za mě to u těch tvůrců prostě někdo musel provařit vždycky. To by to asi provařili schválně, ale jako kde, jestli prostě v nějakým časáku to třeba vyšlo. Jo, protože vlastně i za mě v dobách, kdy nebyl internet, tak pak vždycky jenom přišlo, hele, tady máš prostě cheaty k týhletý hře. A jako ty lidi je získali od jiných lidí někde na papírku přepsaný, ale jako kde to získal ten zdroj, kde byl ten původní člověk, to nevím. Už jsi má skoro bossa, ano, Fredo. Hele, už jsem bossej teďka. Co jsi tam dal? Skrčko. Skrčko. Skrskrk? Jo. Ažo. Jde o to, jestli on ještě neuteče. Zdal jsi medvěda? Já se chtěl zkusit prostě. Jo, fakt jsem medvěda věděl. Neuteče, kámo. Tak to je hustý, to jsem třeba nikdy nevěděl, že můžeš jako v těch lovlech jít i prostě s jiným monstrem. Dává demiček prase, že jo. Jo, ono za ním jde ještě, ne, ono za ním jde skočit ještě na ten pahorek, to jsem taky nevěděl. Vidíš?
Také hodím, když by si boli v leveli cheaty a své skore. To je jo, pravda, jo, tohle je 88. Bývalo. Rok, ale... Nevím, jestli skorečko level už bylo. Ani hodno. Ale vím, že pak třeba na PlayStation roku, jak i to OPS 2 mám, nevím, že tam něco vypisovalo. Hele, to je jedno, reset konzole ještě. Teď nevím, jestli mám se to chytne. Chci ještě zkusit něco, víc. Jo, to bych to nesměl znovu pustit, dobrý. Options level. Options. Hold B a press start. Jo, takže přeci, že Bčko. To mám mimochodem, jsem zjistil na SNESku i Final Fight. Then hold A and add the title screen. Počkej, normal, hard disk. Takže to jsme dohráli, pak to jel na hard a když jsme prošli, tak nám jde ještě hard disk. Power. Oh. Player 3, což je. To je životy, kolik máš. No. A jak byl ten cheat na toto? Počkej, jo, už vím. No, dej mi start. Schválně, jo. Jo, tak mu to vyrestalo tu obtížnost a pomohl přes ten druhý cheat, takže tam nemáme. Já jsem tam dal, že chci začínat v pátém kole, jo. Tak to nic, počkej. A nebo jo, tak to probneme 300 grama. Na hard disk. Ne, no tam vlastně... Nebo to jsme se necpali to rozdělali? Já nevím, ale taky mám nevím, že tam toho bylo mnohem méně. Možná nám to jenom připadá, ty vole, nevím. Mám to. Počkej, ještě jednou. Určitě bylo ABC, kde se taky pásta nekoliv dovolil. Počkej, já jsem dvojka. Hardist, moc to pamatuje. Zdravná hardist. Počkej, tak já dám schválně to, víc poweru o jednu tu. Nebo je tam level select? Ne, level select má být v tom, tak to jsem dával správně. Tak. Jo, ale máme ty čtyři tečky, takže na hardist jdeme hodka. No, tak to dostaneme na to. Jenom první level chci projít, ať se tam to podíváme, jak to vypadá, jako jaký tam je rozdíl. A už to dneska utneme. Co k tomu dali, vole? Toho se to nepamatuje, jak jsem nastavoval, toho tigra. Takže buď si můžeš nastavit monstra, anebo obtížnost, ale ne oboje naraz. Ale že to úplně změníš. Že to ty cheaty jako ti přehází, nebo deaktivuje ti to ty minulý, když nastavíš ještě nějaký jiný. Netka proto žeň. Ty vole, to jsem to chtěl na lichom vyměnit. Jo, Fligo, určitě. Víc příšerek, než když jsme to šli poprvé. Jako na kopem dešku. No, jako docela je tam seká. Ale to mu to pomohlo. Tak, vypínám konto, zvuk, házím nás na fůlko. Dej nás na fůlko. Takže přátelé a kamarádi, dneska to bylo úspěšný, dneska je to úspěšný konec druhý Sega Mega Drive Challenge, při kterých jsme hráli Altered Beast. Nezapomeňte, že kdo jste to nestihli od začátku, tak zítra v 19.30 startuje premiéra záznamu na našem YouTube.
Nezapomeňte, že příští úterý nás čeká další hra, kterou bude teda slibovaný Dick Tracy. Příště se mrkneme na Dicka, já se pokusím na Dicka Tracyho. Já se pokusím do té doby nějakým způsobem vyřešit to osvětlení. Ne, prosím vás. Nezapomeňte nás sledovat, nezapomeňte nás podporovat, sdílet, lajkovat. My nezapomeneme přitáhnout další hru a doufáme, že vás to bude bavit tak, jako vás to bavilo dneska i minule. Opatrujte se, mějte se hezky a hlavně hrajte retro. Tak jo, čau. Čau.